Pavle, gratuluju k vítězství. Poprosím tě o stručný zhodnocení zápasu s Třincem. Bylo to dost těžký asi, viď? Tak bylo. Pro nás strašně důležité vítězství. Je v podstatě jedno jak, ale vyhráli jsme si, že pro nás hrozně důležitý. Myslím si, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře, že jsme byli lepší, byli jsme na balónu. Je to prostě těžký doma. Super zaleze, hraje na breaky. Podařilo se nám prostě s tím, v tom tlaku, Erik tam udělal penaltu, podle mě bylo úplně jasná, bylo to slyšet až na tribuně, takže nevím, proč se tady vůbec někdo rozčiloval. No a v druhé poločas jsme to prostě ubojovali, no. Ubojovali, malinko tam byla taková pasáž, kdy Třinec hodně jako vystrčil růžky, že my jsme se nechali zatlačit vlastně až k vápnu. Myslíš, že nějaká jako únava, nervozita, nebo co zatím hledáš? Ne, tak o únavě bych mluvit nechtěl. Tak Třinec prostě taky to nejsou žádný nazdárci, že jo, měli nějaký systém, hráli na tři obránce, trošku jsme si museli říct co a jak, tak mají taky svoji kvalitu a nelze čekat, že prostě budeme každý zápas vyhrávat 3-4-0. No. Pak jsme tam měli šance, Králík dal tyčku, že jo, Váša s Vlčákem tam nedotáhli break do gólu vlastně, bylo to hodně nervózní ten závěr. Tak samozřejmě bylo to jednu branku, takže to bylo nervózní. Kdyby jsme dali ten druhý gól dřív, jako třeba, já nevím, si hlavou, nebo ten minulý zápas s Táborskem, tak by to bylo klidnější, ale takhle, když prostě prohráváte o jeden gól, super, jde do rizika. Dal tam samý útočníky, nakopával to, tak byli nebezpeční, jo. Strachovali jsme se, ale myslím si, že tou zodpovědností jsme si to pohlídali a nevybavuju si, že by se super dostal do nějaký šance. Je to cennější tohle vítězství, o to jako vlastně, že je tak vydřený i tím, jak ten soupeř potom na konci hrál už v podstatě vabank, nebo hrál na to, že to bylo hodně soubojový, bolavý. Tak jsou to stejné tři body, jako když vyhrajete 4-0, ale prostě jsme rádi, že jsme to ubojovali a je prostě jedno jak. No.